Krásný den, milé ženy, milí přátelé, kteří mě sledujete. Je téměř skoro konec roku 2023. Zítra je sobota, v neděli máme Silvestra. A já jsem si říkala, že někdo se mě i psal, že byste rádi, kdybych zhodnotila některé produkty, pro myslím, že je dobrý, co je špatný, nebo co není vhodný. Takže dneska si uděláme takovýhle menší, doufám, že to bude krátký to video, že to nebude na dlouho, a já bych se podívala na některé produkty, které jsem pro vás zkoušela během těch, dejme tomu, skoro už 2 roky, a žádný best topky i stopky jsem nedělala. Mně se to teda nelíbí, ten název, takže já se pokusím vymyslet nějaké jiné, ne topky a stopky, to tady prostě každá influencerka v zásadě má takhle napsaný, a rozdělala bych je navíc druhů. Já teď udělám make-up rychleji, nebudu toho mluvit, zrychlím to, jenom abyste viděli, čím jsem si dneska make-up udělala. Tak, já jsem se pro vás upravila, abych vypadala hezky, abych se vám líbila. Doufám, že jste si prožili hezky vánoční svátky. Já už jsem zase trošku taková plná a přejezená, tak musím zase už trošičku brzdit. Teď jsem si dala pohovy se cvičením, tak nastartuju až příští týden zase. A budu ráda, když budou svátky za náma, protože přeci jenom ty nástrahy na dobré jídlo, nemyslím tím jako pro mě chleba, tak ne, ale manžel dovezl třeba kus uždaného
z práce od nějakého pána a bylo výborný, takže někdy večer prostě člověk má chuť, co by si dal, no a jde třeba na to uzený. Tak, ale jdeme se věnovat teda nějakému hodnocení pro vás, nějaký ten pátek asi zkoušela, testovala. Začneme primerama, já bych ale rozdělila do tří skupin. To znamená věci, které jsou trošku dražší z té luxusnější kosmetiky, potom věci, které jsou běžné z drogerky, z DMK, a pak jsou tady věci, které jsou přírodní. To znamená nekonvenční kosmetika, kterou já samozřejmě některou taky jsem testovala. Takže když bych měla začít tím nejlepším a dostaneme se potom k těm horším nebo k těm, kterým se nedokážu nějakým způsobem vyjádřit, tak za mě já tady mám letitou vlastně Bobbi Brown, což je tady ten Glow Golden Illumination Moisture Balm. Já ho mám v té Golden Glow, oni ho mají myslím ve třech možných barvách. Takže já, jako co se týče hydratace, rozjasnění, toho, že na té pleti není vidět, tak za mě jednička pro mě je tady ta Bobbi Brown. Z té dražší potom, co jsem teď měla možnost testovat, je tady ta Laura Mercier, což je pouze hydratační báze, není to rozjasňující, příjemný, taková gelová struktura. Za mě jako perfektní věc, pokud bych sem se rozhodla dělat make-up s Laurou Mercier. Mám radši, když vždycky je ta péče nebo ten primer koresponduje s tím, co potom používám od stejné značky. Mám pocit, že to na sebe vždycky nějakým způsobem navazuje. Mám to ráda třeba i v salonu, že když někdo používá barvy určitý druh, tak mám ráda, když ty lidi používají potom, nebo ty zákaznice používají věci, které na sebe navazují. To znamená Laura Mercier hydratační. Z těch dražších potom mám tady Giorgio Armani, také hydratační bázi pod make-up, to je v té řadě Luminous Silk. Nemyslím si, že by byla nějak extra rozjasňující, je to taky jenom takový jako gelovitá struktura, možná trošičku ten glow efekt to má. Takže když dělám Armani, dělám prostě, vemu si k tomu tady to rozjasňující nebo tady tu hydratační bázi od Giorgio Armani. Z těch dražších potom bych měla ještě říct o ne bázi rozjasňující, ale o tady tom vlastně ochranným krému SPA, což je z té řady Supergoop Glow Screen. Ten je velmi výborný, pokud bychom používali a chtěli si dát rozjasňující bázi, hlavně v létě. Je velmi jemné, že za mě pro nás 55+, v té řadě bych řekla stejné. Já nemůžu říct, že by to jedno nebo druhý bylo lepší. Je to prostě na té stejné úrovni, bych řekla, kdybych to měla hodnotit 1 až 10, tak desítka. Tak, pak tu mám ještě od MACu, což je tady ten hydratační krém. Ten je taky výborný, pokud používám, třeba dělám nevěstu nebo dělám na ples, tak opravdu ten primer je taky takový, jako kdyby háže odlesky. Takže to je z té dražší kosmetiky. Potom se dostaneme do DMkové řady. Nemám zkušenost s tím, že jedno by bylo lepší než druhý. Všechno je to většinou výborný. Za mě výborný efekt dělá vlastně tady ten Soft Glam Catrice. Soft Glam, už to mám tady úplně ten emboss úplně odmazaný. Soft Glam Fluid Glow Booster od Catrice, který je výborný. Používám ho, pokud používám zase make-up, dejme tomu Catrice, nebo když chci, aby ta pleť byla opravdu hydratovaná, lesklá z té levnější kosmetiky. Potom tady je od Riano, to je ten Illuminator, Skin Perfecting Illuminator, což je z Riano.cz značky Nude. Ten je taky výborný.
Takže na projasnění Note skvělá volba za pár korun, když to řeknu. Tak, pak tu mám samozřejmě věci z DMK. Tohle je vlastně ten Pure Miracle Skin Illumination Serum. Výborný, s kyselinou hyaluronovou. Používám, pokud používám Max Factor. V jejich řadě mám vlastně ještě dva. To je vlastně tady ten Miracle Prep 3 v 1, což je proti modrému světlu. Ten je nerozjasňující, je pouze jako primer v takový růžový krém. Tak, to je tady ten primer a pak je, nemám k tomu vršek, a pak je právě ten rozjasňující hydratační primer. To je vlastně, ten má taky takový jako glow efekt. Vše zase, kdo preferuje Max Factor, měl by používat primery od Max Factoru, kdo Dermacol, kdo prostě, dejme tomu Catrice, může Catrice, zde mám ještě primer od Catrice, to je s tím vitaminem C, ten je taky výborný, taky jsem ho zkoušela, bez silikonu, bez parabenu, s vitaminem C, ano, přesně tak, takže kdo preferuje zase Catrice, určitě vhodný primer je tady ten, použila bych ho na krém a použila bych třeba takhle v kombinaci vitamin C, tady tenhle ten rozjasňovač a Catrice Makeup. Tak, to by bylo z těch DMkových. A pak jsme v řadě, která je přírodní, to znamená v té řadě, kterou já jsem používala předtím, než jsem vůbec testovala všechny tady ty make-upy, a bohužel, ale ta firma skončila, což za mě je strašná škoda, tak byly vlastně primery od firmy Zui, což byla ta australská přírodní kosmetika. Tady mám ještě skoro celý ten primer v té fialové, takové fialové barvě, který by měl de facto trošičku eliminovat, pokud má někdo žlutohnědý zabarvení a je hodně tmavý, tak tady ta fialková by měla neutralizovat ten žlutohnědý podtón nebo oranžový, tak to je tady ta báze, která byla jemně levandulová. Potom já jsem používala hlavně tu bázi, tady tu aprikot, kde už mám, vidíte, že tam skoro vůbec nic není. Ještě trošku tam je, takže někdy, když používám vodních ty pudry, který mám, což vám ukážu potom, tak za mě výborná věc. Nechápu, co se v Austrálii stalo. Kluci, já tady nějak chraptím. Že vlastně ne přestali vyrábět tady tu kosmetiku, je to velká škoda. Tak já jsem ještě zapomněla z té přírodní řady, je firma Aireperez, kterou já jsem zkoušela, a oni mají vlastně v tom svým portfoliu tady ten moringový krém, který se může použít jako primer pod make-up. Tak dostávám se k make-upům, a z těch dražších make-upů, který já jsem testovala, nebo který jsem zkoušela, můžu vlastně říct zase, jsou tam top, který bych použila jako v té vyšší, v tom vyšším hodnocení. Za mě úplně nejlépe hodnocený z mýho pohledu pro mou pleť, nejlépe kryt, záleží zase, jak kdo preferuje, jestli preferuje hodně krycí, jestli preferuje BB cream, jestli preferujou někdo, kdo má rád úplně neviditelný, ale samozřejmě záleží taky, na co to používáme. Pokud jdeme do práce a chceme lehký make-up, nebo jdeme na sport, nebo jestliže potřebujeme na večer, nebo na ples, nebo na já nevím, na svatbu, tak samozřejmě pak se liší to použití těch make-upů. Ale kdybych to měla zhodnotit, tak za mě ideální, úplně nejlepší make-up z těch všech make-upů, který mám, je tady ten House Labs of Lady Gaga. Velmi krycí, s arnikou, není vidět odpoledne. Já většinou hodnotím ty make-upy tak, nebo něco, co mám na obličeji, takže si to udělám ráno. Jsem s tím v práci venku a odpoledne, až přijdu, tak se podívám, už jsem to říkala několikrát, do zrcátka, 10x zvětšujícího, a dívám se, zda zalejzal do vrásek, zda je na té pleti vidět, jestli se někde nevysrážel. To je pro mě takový to úplně nejvíc, co
hodnotící kritérium pro mě, když mám potom hodnotit teda make-up nebo jakýkoliv kosmetický produkt. To znamená za mě House Lab Lady Gaga v té verzi, kdy je to trošku víc krycí, je prostě pro mě jednička. Dál na tom portfoliu těch drahých a hodně drahých House Labs Lady Gaga není tak drahý, ten stojí kolem, myslím, že 1200. Potom jsou tady tyhle make-upy, což je Giorgio Armani, je Lumino Silk, který já vlastně používám z těch dražších úplně od prvopočátku. Ten je taky velmi výborný. Je to jeden z ikonických produktů pro vizážistky. Malovali mě s ním na jednu reklamu. Lumino Silk je jemný, úplně neviditelný, krásně odráží světlo, udělá takový ten efekt dokonalé pleti. Takže za mě zase dala bych je na stejnou příčku, jenom tenhle ten je trošičku míň krycí, tenhle je víc krycí. To je samozřejmě skoro 4000. Na těch svých stránkách je psaný, čím víc ho budete používat, tím ta pleť bude vypadat líp. Zase, kdo záleží na vás, kdo preferuje ala luxusnější značky, dražší a má pocit, že ta pleť vypadá líp. Ano, vždycky trošičku je ta pleť, bych řekla, maličko jak od, já nebych bych řekla, ty pigmenty bych řekla, že mají v těch dražších věcech, v těch dražší kosmetice trošičku líp poskládaný, že jsou jemnější, kdežto v těch trošku levnějších, tam je třeba problém najít perfektně odstín, tak aby seděl úplně perfektně tomu typu člověka. Takže za mě další pak, co jsem měla možnost zkoušet, byl Dior, to byl tady ten Forever Skin Glow. Já ho mám v dost tmavé barvě. Samozřejmě určitě by bylo lepší, kdybych ho měla v trošku světlejší. Musím říct, že ten make-up je taky výborný. Musí se s ním teda umět pracovat. Je potřeba ho dokonale rozmělnit na tváři, abyste si neudělali velkou vrstvu. Ta pleť vypadá perfektně, ale dala bych, jako hodnotila bych to tak dvojkou, trojkou, mám pocit, že odpoledne já ho vidím na tváři. Tady se mi vysráží tady trošku do těch vrásek, jsem tam tady do těch nosoretních rých a trošku mě vadí, že na té pleti je prostě vidět, že když jsem s ním udělaná, nebo mám ten make-up tady s tím, tak ta pleť je super, ale prostě zblízka každý pozná, že mám make-up, kdežto od některých těch make-upů, které jsou jako kdyby trošku bíbíčka, nebo to až není tolik vidět. Měl by být vlastně taky, jako kdyby jemně by měl, ta pleť by se měla jako trošičku lesknout, aby být orosená, což je pravda, ale za mě je trošku víc vidět. NARS je tady ten Pure Radiant Tinted Moisture. Hydratační, ten jsem, musím se přiznat, že jsem ho zas tak až často nepoužila, takže nemůžu úplně říct, jako ano, ne, je to spíš v té verzi jako jemnějšího BBčka, ale určitě bude příjemný, nekreje tolik. Já ho mám vlastně v barvě Alaska a Light 2, možná bych potřebovala trošičku tmavší. Ten jsem dostala, ten jsem vlastně vyměnila ze zákaznicí. Tenkrát, když jsem koupila poprvé Lady Gaga, tak jsem ho koupila v růžový podtónu, což já nemám, ten mi neseděl, takže jsme si to ona dostala, ona si koupila za sebe, naopak potřebuje s růžovým a dostala někde v Sephoře, jí poradili, tak si koupila tady ten NARS a ten je se žlutým podtónem. Takže ten nemůžu hodnotit, je z té dražší cenové skupiny, takže myslím si, že ještě je potřeba ho vyzkoušet, uvidíme třeba další rok, teď 2024, se na něho zaměřím. Pak jsem měla možnost vyzkoušet Shiseido Synchro Skin Glow Luminizing Fluid Foundation. Tady velmi světlé barvě a mě, když si ho dám, tak on je opravdu tekutej, je jemný, je takový úplně jemňoučkej. Počkejte, ho dám tady někde. Ale tím, že říkám, mám ho hodně světlej a připadal mi, že mi
že mi zalezl do póru, když jsem si ho dala, ale je potřeba ho ještě opravdu vyzkoušet na někom, kdo má světlou pleť, takže za mě tenhle ten bude taky výborný, Shiseido je velmi perfektní, taky kosmetika, tenhle ten je taky s 20 ochranným faktorem. Dáme tomu ještě čas, uvidím, mám tady potom objednaný, nebo jsou nahlášeny ženy, které přijedou na ten můj kurz, tak určitě se tady některá najde, která bude hodně světlá, vyzkoušíme i tady ten Synchro Skin Glow Shiseido. A ten poslední, který mám nový, je vlastně tady ta Laura Mercier, což je Tinted Moisturizer Light Reveler Natural Skin Illumination. Je takový to BBčko, nemá tak plný krytí, ale v té řadě z dražších je luxusní, výborný pro naši pleť. Takže to bychom měli make-upy, které jsou z té dražší a luxusnější řady. A pak máme tady zase ty přírodní, z těch přírodních samozřejmě jsou make-upy z řady Aerepress, který pro naši pleť, kdo nechce používat prostě konvenční kosmetiku, kdo chce mít dobře sjednocenou pleť, střední krytí, je Aerepress úplně luxusní věc. Hydratační krém, když si ho dáte, tak ta pleť je spíš, jak kdybyste si dali hydratační krém, který je hutný a barevný, takže nádherně zase rozjasní. A za mě v té přírodní řadě je výborný. V přírodní řadě potom mám make-up od Vamisi, který je samozřejmě ideální, pokud používám Vamisu. Je s 50 ochranným faktorem, já ho mám tady v té krabičce, používala jsem ho na Kapverdách, když jsem byla, protože má 50 ochranný faktor. K tomu mají samozřejmě ještě tady ten luxusní rozjasňující krém Mamisa, který vlastně můžete použít jako podkladový krém, zase jako primer s 50. Jediný co, tak je trošičku hutnější ten make-up. Ale je proto super fígl, vlastně dá se namíchat buď s hydratačním krémem Vamisou, anebo s tím fluidem, takový ten na den, který Vamisa má, takový ten jemnější fluid. Udělá to krásný efekt, ten make-up se trošičku rozředí a vypadá na pleti taky výborně. Takže to je z té řady ještě přírodní. A pak samozřejmě byl make-up právě od Zui, který jsem měla, ten byl taky skvělý. Byl trošičku méně krycí, pravda, ale byl perfektní. A dostáváme se k make-upům. Záměrně jsem to dala až naposled, protože toho je hodně. Já si myslím, že to video budu muset asi udělat na dvě části, protože když to mám všechno zhodnotit, tak to nedám za pár minut. Tak z té konvenční kosmetiky tady mám samozřejmě make-upy od L'Oréalu, který bych hodnotila tak na té, jsou výborný. Jednak tady mám Accord Perfect, to je ten, co jsem koupila na Maltě, a pak tady mám True Match, jsou výborný ty make-upy. Jediný problém, který já trošku s něma mám, tak že jemně je vidím prostě na té pleti odpoledne. Možná se musím naučit víc používat, že je musím dát malý množství a opravdu rozmělnit pořádně po pleti, ale za mě jako nevybírám si je tak často, protože jsou trošku vidět z mýho pohledu. Takže, ale jinak skvělý make-up, zase říkám, pro pleť 55+. Pak tady mám celou řadu Debora Milano, to jsou perfektní make-upy pro 55+, které jsou za pár korun na Riano.cz. Jednak tenhle, co jsem koupila na Maltě, pak tady ten BB, který se teďka dá koupit vlastně u nás na Riano. Jejich sérum, tady to Skin Booster s vitaminem C, to byly vlastně ty make-upy minulý rok na jaře. A potom teď ten více krycí, což jsou vlastně
tady ten extra cover, který jsou opravdu výborný. Já mám jednak v té světlé, mám dvojku, mám trojku, takže tyhle za mě luxusní během na používání během normálního pracovního dne. Používám je často, používala jsem je na Maltě, takže za mě v té cenové relaci bych je řadila skoro na první místo. Nejsou vidět na té pleti, udělají krásný finish, jemný, lesklej, opravdu Deborah Milano, myslím si, že s křížem krážem všechny ty výrobky jsou pro nás jako perfektní. Pak tady má Maybelline super, super stay, který je taky úplně výborný, luxusní, vlastně v té cenové relaci za 3400 z DMK. Udělají krásně photoshopovou pleť. Zase musí se použít málo, takže za mě taky bych to řadila na tu dvojku. Prostě tady mám ještě Deborah Milano, to je ten Nude Perfect, to byl takový ten hodně krycí, výborný, taky prostě nemám k tomu vůbec žádné připomínky. Max Factor, samozřejmě tady Max Factor, tady ten. Koupila jsem Miracle Pure Skin Improving Foundation s tou kyselinou hyaluronovou a s vitaminem C. Výborný make-up. Zase jednička, dvojka, hodnocení. Záleží, kdy se mi chce vzít ten, kdy ten. Pak jsem koupila v té řadě ještě tady ten Miracle Second Skin kokosovým mlíkem a probiotikama. Ten jsem zkoušela jenom jednou. Je pravda, že mám hodně tmavý odstín, ale ten až mě tak úplně neuchvátil. Máme samozřejmě ikonický Tinted Serum od Catrice. Výborná, zase výborná kosmetika, výborná značka, perfektní pleť, výborný v kombinaci s tím glow primerem. Za mě zase dvojka, jednička hodnocení. A v neposlední řadě jsem zkoušela ještě Lasting Finish Rimmel. Taky pro naši pleť perfektní věc. Nemusí se nikdo bát, že by to bylo na té pleti nějak extra vidět. Jemnej, vydrží celý den. Takže já opravdu z těch věcí, které tady mám, nemůžu říct vůbec nic proti. Ani jednomu tomu make-upu. Zde je samozřejmě Bourjois. BB Melfi Mix BB Cream, prostě pleť vypadá jak z Photoshopu, prostě pokud použijete tenhle BB Cream, perfektní věc. BB Cream Bourjois perfektní, neskoušela jsem ten jejich víc krycí, za mě na mou pleť úplně stačil tady ten. Pak tu mám za pár korun, to je za tu Wet n Wild, to byl takový ten úplně první, který jsem zkoušela za těch pár korun, výborný make-up. Taky udělá dokonalou pleť, samozřejmě je to o tom, že tam je spoustu silikonu, o tom se asi nemá smysl bavit, protože prostě tak to je, nemá smysl tady řešit, jestli silikony to má nebo nemá, jak hodně to na naši pleť působí, nepůsobí, že jsme se dostali úplně někam jinam. Pak tady mám ještě poslední z té řady od Rihanna, je Top Face Pure Touch Tinted Moisturizer s vitaminem s 20 také ochranným faktorem. Také zkoušela jsem ho asi jenom jednou z toho důvodu, že mám asi světlý odstíny, ale ještě bych tomu taky dala. Vypadá taky krásně na té pleti, tak možná ještě dáme tomu čas a nemám s tím takovou zkušenost, když ho dám na ruce, vypadá perfektně, je taky takový jemně rozjasňující, takže ještě zkusím tady ten Top Face. Mám k tomu samozřejmě i pudry, které jsou v té světlejší barvě, takže za mě by to bylo z těch make-upů všechno. Já si myslím, že druhou půlku udělám na korektory a pudry, protože už takhle je ten, to video bude dlouhý. Tak jo, tak já se jdu projít, bolí mě dneska strašně hlava. Já jsem tak strašně špatně spala, šla jsem spát, bylo asi 11 hodin, vůbec jsem mohla usnout, byla 1 hodina, 1:45, já jsem šla ještě se vyčůrat, pak jsem byla zase vzhůru, no dneska jsem teda, jak když by mě někdo
praštil do hlavy, tak jdu se na čerstvé cvičit, trošku svítí slunko, jdu se na čerstvý vzduch projít a zkusím buď udělat tu druhou půlku ještě až potom, až se vrátím. A rozbil se mi, asi vypadá to, že se mi rozbil nebo není vyčištěný kávovar, takže jsem dneska neměla ani kafe, tak jsem úplně, tak se ještě určitě ozvu.